Znojmo. Druhé největší město Jihomoravského kraje, ve kterém žije přes 33 000 obyvatel. Ročně produkujeme tisíce tun odpadu a většina končí na skládce. Třídíme však stále víc svědomím, že pomáháme přírodě. Opravdu ale stačí jen třídit? Ukážeme vám, že vyhozením odpadků jejich cesta zdaleka nekončí. Nacházíme se na sběrném dvoře v sousedních Příměticích. Sem mohou občané odvést velkoobjemový odpad, kam patří například starý nábytek, koberce či matrace, dále elektrospotřebiče, bioodpad a také složky nebezpečného odpadu, jako jsou léky, oleje, barvy či hořlavé látky. Elektronika a nebezpečný odpad dále putují k firmám, které je odebírají a zajišťují jejich likvidaci. Velkoobjemový odpad míří na skládku. Ve Znojmě na Dobšické ulici se nachází třídící linka. Sem se odváží veškerý plast a papír a obojí ještě prochází takzvaným dotříděním. Poměrně snadno se třídí papír. Na třídící lince se oddělí pouze karton, který má vyšší kvalitu, a samozřejmě materiály, které do papíru nepatří. Čistý recyklát se pak lisuje do balíků, čím se zmenší objem a zefektivní se tak následná přeprava na recyklační linky. Tam probíhá proces recyklace a vznikají nové papírové výrobky. Recyklovat jde papír až 7krát, poté jsou vlákna celulózy příliš krátká. Ve Znojmě se v roce 2019 vytřídilo 690 tun papíru a lepenky, přičemž pouhých 50 kg zachrání jeden strom. V přepočtu jsme tak ve Znojmě a okolí tehdy zachránili bezmála 14 000 stromů. Plast se třídí poněkud složitěji. Výrobci totiž používají nejrůznější typy od polyetylenu přes polyetylentereftalát po polystyren. A aby toho nebylo málo, část se musí třídit i podle barev. To vede k tomu, že některé plasty se nenazbírají v takovém množství, aby se vyplatilo je recyklovat. Ze všech tříděných odpadů se plastů sice nazbírá nejvíce, ale najít pro ně vhodné využití není snadné. Největší uplatnění je pro PET lahve, ale to je málo, protože z celkového plastového odpadu se k recyklaci použije zhruba 30%. Zbytek se využije pro výrobu alternativního paliva do cementáren. Velmi efektivní je zpracovávání skla. Recyklovat se dá takřka do nekonečna, přičemž na kvalitě příliš nestrácí. Ze Znojma se tříděné sklo odváží například do sklárny v Kyjově. V posledních letech se pro zahrádkáře rozšířil svoz bioodpadu. Listí, větve a tráva se naváží do kompostárny v Únanově a biologickým rozkladem zde vzniká kvalitní kompost. Kdokoliv ho pak může odebírat zcela zdarma. Celý proces třídění je u nás dobře propracovaný, nicméně zatím stojí i velké finanční náklady. Odpady urazí desítky až stovky kilometrů, než dojde k jejich zpracování, a samotná recyklace mnohdy spotřebuje spoustu elektrické energie a vody. Možná vás napadá otázka, zdali se vůbec vyplatí třídit. Proč se vlastně snažíme? Důvodů je několik. Abychom měli čistší životní prostředí, šetřili suroviny, dávali obalům další využití a hlavně, abychom se nespoléhali pouze na skládky. To, co se nevytřídí, končí zde, na skládce v Únanově. Ze Znojma a dalších zhruba 70 okolních vesnic se tu sváží směsný a objemný odpad a uliční smetky. Zavedení centralizovaného svážení odpadu na jedno místo nahradilo dřívější systém smetišť, což výrazně prospělo životnímu prostředí. Dnešní normy vedou k tomu, aby se odpad co nejlépe izoloval. Dno skládky pokrývá silná folie, která zabraňuje průsaku škodlivin. Znečištěná dešťová voda se potrubím odvádí do jímek a pak se opět rozpráší po skládce, takže se voda může rychleji odpařit. Jakmile část skládky dosáhne určité velikosti, potáhne se folií a zatravní se. Plyn, který vzniká rozkladem odpadu,
se odsává do malé elektrárny, kde se z něj spalováním vyrobí malé množství energie. Z otevřené hromady odpadu se však stále uvolňují skleníkové plyny jako metan nebo oxid uhličitý. Skládkování tak představuje nejméně ekologický způsob likvidace odpadu. Na druhou stranu i nejlevnější. Třídění sice snížilo vývoz odpadu na skládku, ale stále jeho 6krát tolik, kolik vytřídíme plastu, papíru a skla dohromady. Ročně tedy necelých 9 000 tun. Do jakých rozměrů ještě skládka poroste? Pro všechny členské státy Evropské unie platí uzákonění, že od roku 2030 nebude možné neupravený komunální odpad skládkovat. Proto bude naše společnost již od roku 2024 odvážet komunální odpad do spalovny v Brně. Ať už město zvolí jakékoliv řešení, zbavit se odpadků nebude levné a ani zcela ekologické. Z městského rozpočtu potečou do likvidace odpadu ročně miliony korun a jako občané budeme možná místo aktuálních 400 korun ročně platit mnohem více. Že s tím nemůžeme nic dělat? Ale ano, můžeme. To my přece ovlivňujeme množství odpadu. Pravidelně nakupujeme v supermarketu. Ovšem ne vše, co si koupíme, opravdu chceme. Téměř s každým zbožím pořídíme i jednorázový obal. Obsah brzy spotřebujeme, ale obal zůstane. Spousta obalů zůstane. Tak vznikne odpad. Co s ním? Vyhodit ho do popelnice by bylo to poslední, co bychom měli udělat. Odpadky se musí nejdříve správně vytřídit. I přesto je podle zákona recyklace až na 3. místě. Hierarchie způsobu nakládání s odpady nám nařizuje především odpadům předcházet. Přestože nám pitná voda teče z kohoutku, dodnes někteří kupují balenou. Proč? Je snad zdravější? V mnoha případech právě naopak. Na rozdíl od znojemské kohoutkové vody, která podléhá pravidelné kontrole, může voda v plastových lahvích zůstat i několik měsíců bez povšimnutí. A pak si jen těžko přečteme na etiketě, že se v lahvi namnožily bakterie, nebo že voda obsahuje jedovaté pesticidy či látky odloučené z plastu. Vyhněme se i ochuceným minerálkám. Jejich užívání totiž může vést k nárůstu obezity. Navíc za jeden zakoupený litr v obchodě zaplatíme stejně, co za 200 až 300 litrů vody z kohoutku. Pijme vodu bez obalu a za babku. I pro milovníky piva existuje obalově šetrná varianta. V pivnici Bristol na Přímětičské ulici si můžete koupit 5litrový soudek, který vám tu na počkání naplní. Takže pokud vypijete stejně, jako je průměrná spotřeba v Česku, ulehčíte pivovarům práci se zhruba 100 kg skleněných lahví ročně. Každý milovník kávy si rád zajde na dobrou kávu. Aby taky ne. Jen si představte tu vůni. Dnešní hektická doba nám ale často neumožňuje si kávu vychutnat a tak si ji v rychlosti vezmeme s sebou. Obvykle do jednorázového kelímku. Jde to i bez odpadu. Noste si vlastní uzavíratelný hrníček a navštěvujte ty kavárny, kde nemají problém vám do něj kávu naservírovat. Mikrotonové sáčky se lehce vyrobí, ale těžko se jich zbavuje. Jsou příliš tenké na to, aby se daly plnohodnotně recyklovat a tak jejich cesta vede do spalovny či na skládku. Ovšem miliardy plastových sáčků plavou v moři, kde si je ryby pletou s potravou. To je jedním z důvodů, proč se nám mikroplasty objevují na talíři. Používejme proto přírodní materiály. Na e-shopu či v bezobalových prodejnách si pořiďte lněné, bavlněné nebo síťované pytlíky. Potraviny v nich mohou dýchat, dají se prát a opakovaně využívat. A až půjdete nakupovat ovoce, zeleninu či pečivo, vezměte si je i s vaší nákupní taškou sebou. Obaly od salámů jsou po použití mastné a tudíž nerecyklovatelné. Prodavačky nám je za skrytý poplatek dávají, protože nepočítají s tím, že bychom si nesli vlastní obal.
A přesně to jsme udělali. Požádali jsme prodavačky, aby nám navážili a prodali šunku v naší krabičce. V našem případě nám bez problémů vyhověli. Udělejte to taky. Ukažme, že kupovat obaly není samozřejmostí. Důkazem, že nakupovat jde bez obalu, jsou i takzvané bezobalové prodejny. Nabízejí stáčenou drogérii, bezobalová mýdla, bambusové kartáčky, nádobí z kukuřičného škrobu, ale i sypké potraviny jako cukr, rýži, luštěniny. Zkrátka cítíte se zde jako v nebi. A aby to celé mělo smysl, odnášíte si nákup v obalech, které si přinesete. Ve Znojmě máte možnost navštívit takovou prodejnu na ulici Kolárova. Velký výběr mají i v brněnských prodejnách, například na ulicích Orlí nebo Úvoz. Nemáte-li možnost navštívit bezobalové prodejny, můžete improvizovat, například výrobou zubní pasty. Ty ze supermarketu mají nerecyklovatelný obal složený z plastu a hliníku. Některé zubní pasty mohou dokonce obsahovat pro tělo závadné látky a taky mikroplasty, které způsobují závažné znečištění vody. Vyrobte si doma vlastní. Na webu najdete spoustu různých receptů. Vybrali jsme si jeden z nich. Do misky odměříme 2 lžíce panenského kokosového oleje a 1 lžičku zeleného jílu označeného jako doplněk stravy. Směs zamícháme nekovovou lžičkou a uchováváme ji při nižší teplotě, aby neroztála. Pasta se vám v ústech sice nenapění, ale místo toho se stane tekutější a svými detoxikačními účinky čistí i mezizubní prostor. V bezobalovém světě se kreativitě meze nekladou. Pro jednoduchost ale postačí, když se budeme řídit 5 pravidly, jejichž autorkou je slavná propagátorka Zero Waste Bea Johnson. Hi there, my name is Bea Johnson and I am the author of the book Zero Waste Home. Since 2008, my family of 4 produces just 1 jar of trash per year, and all we do is follow 5 rules in order. The first is to refuse what we do not need. The second, to reduce what we do actually need. The third, to reuse by swapping disposables for reusables and buy second-hand if we need to buy something. The fourth is to recycle, but recycle only what we cannot refuse, reduce or reuse. And finally, it's rot, which is composting the rest. Dříve lidem stačilo nakládat s výrobky efektivně. Naše nenasytnost je ale pro vše živé ničivá. Odpadky najdeme už všude na světě. Na souši, ve vodě i ve vzduchu. Proto nepřihlížejme. Jednejme teď a tady. Jednotlivec sám moc nezmůže, když se ale zapojíme všichni, společně dokážeme mnohé. So together, Společně. Předcházejme vzniku odpadu. Je to důležité pro nás, pro planetu, naše děti, budoucí děti našich dětí, prostě pro všechny. Je to přece strašně logické.